Nazdar všichni, vítejte u 17. epizody, ve které vám budu ukazovat továrnu na diamanty. Vlastně základ téhle továrny je vlastně industrial craftový recept, který se dělá takto vlastně. Co na to potřebujete, je vlastně uhlí, pak je z něho uhelný prášek. Recept vám ukážu za chvilku, ale dohromady na tvorbu diamantu budete potřebovat jeden obsidián, hafol uhlí a asi 8 kusů flintu. Tak, teď vám ukážu recept. Vlastně začínáte s obyčejným uhlím. Uhlí strčíte do drtiče, do macerátoru a dostanete uhelný prášek. A teď jsem se překliknul. Tak, vidíte. A to teďka ne, je potřebu tohle. Tak, dostanete teda uhelný prášek. Z uhelného prášku my potřebujeme udělat uhelnou kuličku. Tu uděláme, že udáme 8 uhelných prášků, jeden flint. Pak dostaneme uhelnou kuličku. Teď uhelnou kuličku strčíme do kompresoru, dostaneme zkompresovanou uhelnou kuličku. Tohle z toho dáme do kolečka okolo obsidiánu a dostaneme coal chunk, což je uhelný chunk nebo nějaký taková uhelná kravina. Tohle to stačí, když dáte do kompresoru a máte diamant. Na tomhle se zakládá celá funkce mýho přístroje, který je za mnou. Teď nevím, jestli vám ho mám ukázat, ale stoprocentně vám asi v průběhu, co teďka mluvím, tak vám pustím video, jak jsem to stavěl. A pak se na to podíváme a ukážu vám a vysvětlím vlastně funkci celého zařízení. Thank you.
Takže já doufám, že jste si video užili a teďka přejdeme k té části, co bude vysvětlování. Snížil jsem si render distance na to, abych neměl lagy, protože nevím z jakého důvodu to zase začalo lagovat, že na to dělají ty motory, anebo nevím. Tak, minimální potřeba surovin na výrobu jednoho diamantu je v našem případě 60 kusů, 64 kusů uhlí, což je celý stack, a 8 kusů štěrku. Takže, co jsem teda udělal ještě mimo kameru, tak jsem vlastně přidělal tady kabeláž k filtrům, aby dostával redstoneový signál, a přidělal tady vlastně takový indikátor toho, když je diamant hotový a letí už ke koncu. Je to vlastně on takový oznamovací světýlko, mohl bych to posunout dopředu, ale líbí se mi to tady takhle vzadu. Vlastně tam je toggleáč, který to řídí. A jakmile projde tamtým item detektorem, tak se vyšle redstoneový signál, světlo se rožne. A jakmile diamant dojde až sem, tak světýlko zhasne. Tak, to samo je to na druhé straně, tam je to ale s redstoneovýma pipama. A už mi to zase z ničeho nic začíná lagovat. Normálně nevím, čím to je. Vždycky se mě načte mapa úplně v pohodě. Bez lagů, bez všeho. No nic, dělají to teda ty motory, to je už mi jasný. Takže dáme semka uhlí. Jeden stack konkrétně. Tak, do jednoho. A ty lagy se mi vůbec nelíbí. To co, asi pak ještě snížím render distance na tajný, ať to máme, doufám, bez lagů. Tohle půjde do druhého. Tak. Ještě chvíličku vydržte, já si to zkusím teda snížit, doufám, že se ty lagy spraví. Myslím, všechno by tady mohlo být dobře nastavené. Pak si možná zapnu to GL, uvidím, to je jedno. Tak, no. Nic moc extra. A teď přidáme gravel. Osm kusů do jednoho stroje. Osm kusů do druhého stroje. A 64 uhlí. Takže tenhle stroj začne pracovat i hned a tenhle až po spuštění páčky. Jinak Obsidian Gen je tady tahle zařízení. Je to jedna z mých nejlepších vynálezů z věcí, co jsem udělal. Je to na principu Equivalent Exchange. A jelikož na výrobu potřebujeme jeden obsidian, takže to nemusím nechat běžet. Tady, bohužel, tady ten timer pohání celý zařízení. Takže vysvětlím nejdřív Red Powerový zařízení. Tenhle filter vytahuje vlastně po dvou kusech uhlí za jednu chvilku. Tak, jak vidím, tak to stíhá jenom tak, takže ještě upravíme a necháme tam jenom jeden. A vysvětloval, ne, tak to očividně stíhá úplně perfektně. A teď jsem si neuvědomil, že ten jeden tam nepatří tak. Takže vlastně uhlí je vysátý ven. A sem putuje uhelný prášek. A všechny naše vlastně flinty, který mi někde chybějí. Nebo že bych se sekl ve výpočtech. V normálním případě bych řekl, že mi někam... jak se dostal dolů. No nic, tohle se mi teda stalo poprvé, původně mě to dělalo, protože mi tady chyběl kryt. To je jedno, pomůžeme tomu teda. Aha, už vím proč, oni tam z nějakého důvodu byli ještě nějaký zbylí. Takže dali jsme to teda nahoru. Teď vlastně, když zrozdrtíte štěrk, vyjde vám pazourek. Teďka 8 kusů vlastně toho uhelného prášku ku jednomu flintu nám hodí ten malý koul. Tu malou potvoru, která je pak vyplivnutá tam a udělá se nám diamant.
Mezitím druhá strana, nevím, jak je na tom rychle. No nic, takže tohle z toho kole teda nebylo moc efektivní, takže vám to popíšu takhle. Tady vlastně putuje uhelný uhlí. To se nám rozdrtí na uhelný prášek, ten je tady filtrem vycucnutý a šoupnutý sem do bedny. To samo máme štěrk, který se nám tady rozdrtí a dostaneme flinty. Ty se nám dají do bedny. Jelikož Red Power nespolupracuje s autocrafting tablem, tak proto je tady přidělaná ta bedna. Pak se to vlastně ten vykraftí, vytáhne to ten motor a hodí se to sem. Toto jsem použil místo transpouzeru. Je to relay, jmenuje se to vlastně to relé. Je to vlastně svým způsobem transpouzer s inventářem. A je to vlastně nejlepší v tom, že to spolupracuje s buildcraftem a má to výstupní část Red Poweru. Tak, odsud nám vlastně putují naše uhelné kuličky. Ty se nám tady v kompresoru smrští, jsou vycucnuty a tady se nám dají 8 uhelných kuliček kompresovaných ku jednomu obsidiánu a vznikne nám coal chunk, který je opět tady vystřelen, tady napohlcen, tady zkompresován, tady vystřelen ven. Tady projde item detektorem, který jenom vlastně vyšle redstoneový signál a pošle item dál. Tak jakmile se signál vyšle, jakmile signál vydá, prožene se zelená. Pak projde druhým item detektorem, který vydá druhý impuls a světlo zhasne, aby nesvítilo non-stop. Takže to by bylo k tomuhle systému. A nakonec si dáme závod obou dvou systémů, protože se nám už zahřívá na dobrou teplotu, řekněme. Tady máme, o, takže ne, je to dobrý. Tady nám zůstalo 64 uhelných prášků a tady 8 flintů. A tady mám elektrický motory, který vlastně pohánějí tu hlavní část celého zařízení. Jinak, opět, jelikož Red Power, to je Block Breaker, nespolupracuje s buildcraftovými pipama, spolupracuje to pouze naopak, z buildcraftu na Red Power, ne z Red Power na buildcraft. Tudíž vezmete vlastně Block Breaker, za ní dáte obsidiánovou pipu, která nasává itemy a na závěr to vypadá takhle. Vlastně obsidián se vystřelí, je pohlcený obsidiánovou pipou, zrychlený golden pipou a nakonec jde do bedny. Jako tady v našem systému, teď to vypnu, vlastně obsidián putuje tady tubou do bedny, ve které se kombinuje s compressed coal ball, myslím, no. Takže teď to teda zapneme. Teď se nám bude kombinovat uhelný prášek s našima flintama. Tak. Tak, už dorazil uhelný prášek, teď dorazí flint a okamžitě se nám z toho začne dělat nádherný recept. Tak, ještě chvíličku. Tak, hotovo. Tady vyráží ven. Jak vidíte, všechny motory jsou zahřátý. Tohle udržuje náš Singularity kompresor v chodu. Singularity kompresor je součást módu Advanced Machines pro Industrial Craft. Teď dostáváme Compressed Coal Ball, který se nám dává do téhle bedny, ve které už čeká obsidian na 8 kousků Compressed Coal Ball. Tak, jakmile se udělají, 8, hotovo, vykraftěno, vysáto, ten vypínač pohání motor i Golden Pipe. Takže teď je i ten vystřelen sem. Tady ho to vycucne diamant. Tady to urychlí opět a tady redstone pipe a vyšle redstone signál a redstone pipe a vyšle další redstone signál, který zhasne světlo. Tak už jsem tady zkoušel předtím, takže máme 3 ku 4 diamantům. Takže diamanty vyhodíme. A jdeme tohle to celý udělat od začátku. Já ještě projdu nakonec systém, jestli je prázdnej. Aby nám tady nezůstal nějaký bordel, protože podle mě jsem tady něco zapomněl a to nám pak vlastně zabugovalo stroj celý. Jak vidíte, obsidián se vyrábí až moc efektivně, rychle a bohužel po celou dobu vlastně běhu stroje. Vlastně stačilo by to udělat, jakože toto by vlastně přes counter běželo jenom chviličku a pak by se to zastavilo a vlastně už nefungoval block breaker. Ale to je už jenom detail vlastně. Já jsem chtěl jenom ušetřit tu část, abyste vlastně do toho nemuseli dávat obsidián. A celý tohle zařízení jste vesměs mohli udělat na raných začátkách hry, kdy ještě diamanty nemáte a takhle.
Tak dřív teda ve dřívějších receptech jste dostali Industrial Diamond, který jste pak museli předělat do formy obyčejného diamantu. Teď vám to ulehčili tak, že modeři to vlastně udělali z toho obyčejný diamant, aby nebyly problémy. Tak, tenhle systém je momentálně vypnutý. Tenhle systém běží furt. Takže jdeme na to, dáme sem 8 štěrků. Chvičku zase lagy jsem měl. A teďka dáme koul. Obyčejný stack celý. Tak. Opět teďka má náskok buildcraftová verze, nakopneme naši redpowerovou a budeme zpozdálí sledovat, který z nich tenhle, tuhle soutěž vyhraje. Vlastně všechny motory by měly běžet, i tyhle. A neběžej. A nevím proč. Ono se nám vyplo i tohle. Jo, aha. Sakra, práce jedna nevděčná. Tak to dopadá, když člověk pracuje i přes noc. No nic, ale 100% co vám můžu říct, takže RedPowerový řešení je podstatně rychlejší. Když tak, kdybyste měli zájem, tak vám to můžu natočit znova a udělat takovej oficiálnější zápas, kdy vlastně bych si hlídal, řekněme, elektriku. Už se mi to stalo vícekrát, že jsem zapomněl na to. Mohl bych tam použít jiný, ale ve chvíli, kdy jsem to dělal, tak jsem vlastně nechtěl používat transformátory. Takže zatím bych řekl, že ještě nevyhrál nikdo. Tam zůstane vlastně zelená rožnutá delší dobu než tady, kde tady je to akcelerovaný golden pipou a vyráží to podstatně rychlejší. Takže zatím to furt vypadá nadějně pro obě dvě strany. Aha. Nadějně to vypadá jenom proto, protože se vypla elektrika a chcípli všechny přístroje, tudíž se nám vlastně nerozdrtilo nic. Asi bych se mohl použít všechno, ale tady takhle to teďka není rozhodný. Kdybyste měli zájem, tak si řekněte, co konkrétní byste chtěli vysvětlit. Co jak funguje, nebo tady takhle prostě, co byste chtěli vědět. Tady tohle se už vyloženě stavím jenom tak ze zábavy a pro, no prostě jenom tak pro zábavu. Takový naučný části, jenom takový. Tak, nějak už se nám to očividně rozběhlo na takovou užitečnou rychlost. Zatím má náskok Red Power. Furt se všichni naši soutěžící snaží. Se ještě podívám, jak je to tady s obsidiánem, ale myslím, že tam bylo hodně, jo, 22 to stačí. Takže tady jsou splněny dva. A tady jich máme kolik? A to tady myslím. Tady jsou čtyři. Takže zatím definitivně vyhrává o polovičku náš powerový přístroj, který je sice složitější, i když oboje dvoje je složitý. Ale jak říkám, když to pochopíte, když vás to naučím dobře, tak to pak dokážete vlastně stavět sami tady takovýhle obludnosti. Že tohle není zas tak hrozný. Doopravdy, jak jsem udělal v 1, 2, 3 tu továru na solární články, to byla jiná, to byla složitější věc. Ale tady už máme 6. Ale přemýšlel jsem, že udělám i továrnu na jaderný reaktory a to by bylo zajímavější. Tady je 5. Tady už doráží šestý, sedmý. A za chviličku vyjede osmý. Takže tady už se udělal, teď už jenom putuje. Ano, tady je. To je náš nespracovaný diamant.
Tak je vystřelen do oběhu, takže vyhrává Red Power. A za ním by těsně měl být Buildcraft, který čeká ještě na jednu podmínku, která už dorazila. Jak vidíte, diamant na druhé straně ještě nedorazil ke konci. Ještě furt to může vyhrát pomalu Buildcraft, sice už takový s křížkem po funuse. Ale ještě pořád má očividně šanci. Takže diamant putuje tady, zelená na obou stranách. A Buildcraft vyhrál o to, že má rychlejší pumpy. Ale jinak vidíte, dorazily diamanty ve stejnou chvíli. Tady bych mohl použít ty magnetické tuby, které jsem vám ukazoval v tutoriálu na tuby a pipy, které jsou značně rychlejší. Tak jinak vidíte, co to vypadalo, že to je nerozhodný, ale prostě vyhráli oba dva zároveň. Ale Red Power je takovej, jak pro koho jednodušší. Takže já myslím, že to by mohlo být pro dnešní díl všechno. Doufám, že se mi povedlo správně udělat ten timelapse. Když tak mi řekněte připomínky, kdyby to mělo být pomalejší nebo rychlejší, ale vesměs už od toho je to timelapse, že to má být vlastně rychlý. Takže jinak, řekněte si o návrhy, co byste chtěli vysvětlovat. Měl jsem tady vlastně dotaz na to, jak vlastně funguje ta pumpa z chesty, což je vlastně ten engine obyčejný a česta. A na to obyčejná pipa. To vám to teda hnedka ukážu. Tak je to vlastně. Všechny motory pracují pouze a jenom s dřevěnýma pipama. Ať už se jedná o to, jestli chci čerpat vodu, anebo cokoliv jiného, tak vždycky to prostě musí být dřevěná pipa. Akorát se liší tím, jestli je to vodotěsná pipa, obyčejná pipa, anebo je to vlastně conductive pipa. Jenom se nám to vlastně liší tím, k jakému záměru to použijeme. Takže vlastně toto, toto a toto. Samozřejmě redstoneový engine ke kondakčním pipám je úplná kravina, protože nemá žádný výkon. Tak jinak, kdyby tady byla tekutina, tak stačí vlastně spustit tenhle engine a vlastně se nám začne pumpovat. V tomhle případě se začne pomaličku vyrábět energie. Teda kdybych měl golden, tak by tam mohla být vidět jiskřička malinká, ale ta je myslím úplně minimální. Nebudu, gold chci. Tak jak vidíte, jiskřička. Na to, abyste mohli napájet přístroj tady tímhle motorem, musela by tam být proud rovnej. Tady by se nám začala pumpovat tekutina ven a tady jakékoliv itemy, co jsou vevnitř vložené, po doražení motoru se nám item dostane ven. To je základní funkce vlastně těch motorů, je buď pohánět, buď vyčerpávat itemy z přiřazeného inventáře, nebo vyčerpávat z tanku, anebo pohánět zařízení. Takže tohle je teda pro dnešní díl už úplně všechno. Doufám, že se mi to video povedlo, že jste všichni spokojení. Když tak doopravdy mi řekněte, co mám dělat. Už mi pomaličku ale jistě docházejí nápady o tom, co dělat v dalších dílech. Protože už jsem vesměs vypotřeboval všechno do Watermill systému. Ještě vám můžu ukázat, je to takový samostatný systém. Vlastně, když byste chtěli pohánět jedno zařízení z Industrial Craftu, třeba kompresor, tak se dá nádherně pohánět jedným vatrmilem, který je automatizovaný za pomocí Red Poweru a ještě Equivalent Exchange, který ho zálohuje vesměs kyblíkama z vody. Tak, já to tady zastavím. Už tak máme obsidiánu 7. Tak, jak vidíte, až moc ho máme. Aby člověk pak jenom chodil a vyhazovalo. Je to dobrý, protože obsidian má třeba velkou hodnotu jak víz, kterou využijete v Towncraftu,
tak i v Equivalent Exchange má velkou hodnotu EMC, konkrétně 64, což já si myslím dost. Je to, myslím, stejná hodnota jak uhlí. Ale to bych asi kecal, možná má 32 uhlí, ale to nevím jistě. Tak. Takže dobrý, jo, mějte se, nazdar, doufám, že jste si ji užili. Tak jo, čau.